Nejen pro věřící se v pátek 23. května otevřely dveře více než tisícovky kostelů v celé České republice. Konala se totiž Noc kostelů, v jejímž průběhu se kostely různých křesťanských církví snažily přiblížit návštěvníkům křesťanství. Lidé se mohli podívat i do míst jindy nepřístupných, jako jsou například hrobky, sakristie, nebo si zkusit zahrát na kostelní varhany. Papež František říká, že dveře kostelu mají být otevřené. On v jednom kázání říkal, že křesťané někdy mají takovou tendenci se do těch kostelů zavírat a říkat, teď se modlíme, teď nás nerušte. A papež František právě říká, ne, rušte nás. Farnost to nejsou jenom ty lidi, kteří chodí v neděli pravidelně do kostela, to jsou vlastně všichni lidé, kteří bydlí ve Kbelích a pro ně tu ten kostel je. Zároveň si každý kostel přichystal svůj vlastní program, složený z bohoslužeb, modliteb nebo třeba koncertů. První Noc kostelů se konala v roce 2001 v Německu. Do České republiky se myšlenka přiblížit křesťanství ateistické společnosti dostala z Rakouska v roce 2009. Kbelský kostel svaté Alžběty Durynské se k Noci kostelů přidal teprve před rokem. Protože jsme čekali na to, až ty lidé se nabaží těch ostatních kostelů v Praze, který mají určitě přednost svojí architekturou. A navíc tento kostel a Kbely jsou trošku odlehlé od toho centra, tak jsme počkali pár let. Kapacita kbelského kostela sice zůstala nenaplněna, ale ti, co zůstali doma, mohli pouze litovat. Pro několik desítek návštěvníků začal program v 17:30 večer mší svatou. Poté následoval koncert duchovní hudby, při kterém zazněla díla takových mistrů, jakými jsou Johann Sebastian Bach nebo Antonín Dvořák. Od 20 hodin se návštěvníci dozvěděli něco z bohaté historie kbelského kostela a v 8:30 zahájil své 90-minutové vystoupení také kbelský pěvecký sbor. Nad Nocí kostelů ve Kbelích převzal patronát pan starosta Pavel Žďárský. České země vždy patřily k křesťanské civilizaci a propojení vedení obce a římskokatolické církve je pro nás velmi důležité, takže aniž bychom preferovali jednu skupinu obyvatel nad druhou, nicméně vždycky kostelu pomůžeme. Pro Noc kostelů byla dokonce sepsána speciální modlitba. Tu najdete na internetových stránkách kbelské farnosti.